Dneska jdeme otevírat dumplingy svoje, já mám Dumplingy. Dost. Já mám jednoho, Ela má 3, Týna má 2. No, akorát, že já nemám stojánek, takže si dojdu pro něco, od co bych to mohl obštít. A budeme k tomu hrát Pexeso. Si půjčím fantu, jo. No, to je moje pití, to jsem. Já si o to je napůl. A nebo kámen. Dej mi to pití sem. Podej mi to pití, prosím. Jo. Děkuju. Už jdu? Ale asi bude lepší ten kámen. Tak já si sedu víc sem, jakoby. Týno, dej mi mobil. Tvůj. Jo. Dobrý. Já hrám sem. Nesvítíme Jsme to vidět všichni, nejsme, já to nejsem vidět. Dobrý. Tak dobrý, jo lidi. Nejdřív otevřu já. Okay. Jste viděli, já jsem si tady udělal nový oči, protože mě to zmizelo. Tak Týno, další ty. Velký, 3, 2, 1, teď. Jo, růžovej. Já si nebudu nejdřív otevírat ten velký. A Týna má i toho. Ne, ten je nakonec. Ne, ona má secreta, víte mě. Tak já vám teďka ukážu můj další. 3, 2, 1, teď. Modrý. Tak Týno, teďka ty další. Ten druhý. Teda. Secreta. Tak já vám nejdřív ukážu tenhle ten velký. Mimochodem, abyste se nedivili, my tady u nás v hostiném máme secreta fialovýho se třpitkama, jakoby. Třpitivý, ale s fialovýma třpitkama, takže 3, 2, 1, teď. Mám secreta. A teď Elo, ukáž A teď, tenhle. teď ne, tenhle to je ten, co jsem ještě neotevírala. A teďka poslední. 3, 2, 1, teď. Zlatý. Kde máš toho nezlatý? Tak lidi, viděli jste to, já si trošku nadám pahotu, protože mě padají. No a narovnám si ten kámen. No a jak vidíte, máme dumplingy, mě si bude možná kupovat víc, já mám toho bílého, jsem za něj moc rád, stačí mě jeden, nezáleží, jestli je secret nebo to, prostě aby babička Prostě ten antistres o tohle. aby jako, nemám rád v tom ty kuličky, protože pak to je takový, víš co. Jo, je to divný takový, no. Ale ne, u těch kuličkových, u těch malých se ten obličej vůbec nesmívá, u těch velkých se to směje hodně rychle. No. Jako třeba teďka vám tady porovnám ty sakra. Teďka vám tady porovnám, nech mi ho. Teďka vám tady porovnám 2, koukejte, jo. Tady už se to pomalu smívá. Jako. No právě. A víte, čím jsem to nakreslil? Já jsem dostal od Ježíška ty nesmazatelné, ty pamatuješ. No a tak jsem to udělal a vidíte, nesmívá se to a jsem rád uvedl, že mám nějakýho dumplinga, že jo, tak já si ho dám sem na kámen. No, kde je to Pexeso? Tady. Tady, takže jdeme hrát teďka Pexesa. Jo. Tak dumplingy odložíme sem. Já ho mám na kameni, to mi je jedno. Tam já si je nesmícháme, takže vy si ho dejte tam na tu židle, to je jedno. Ten květináč dejte. Do prdele. Jo! Takhle vypadá Pexeso, Tak, jo. teďka ho různě proházíme. Úplně jakože random, jo? Taky ho otočte, až ho budete mít všechno otočený, tak to všechno pomícháme. Jo. Takhle. Ještě tady. Tak tam je to pomíchaný? Jo. Tak jo, tak krabičku dejme zatím sem. Ještě to narovnejte nějak. Jo, však jo. Však proto jsem dala pryč tu krabičku, aby se to sem našlo. Pamatujete, jak vždycky byl ten skleněný stůl v obyváku v roce 2022. A já jsem vždycky takhle pod tu Pexeso takhle koukal, jestli to tam je správně. No Elo před kamerou hezky takhle. Elča tam ale nejde moc vidět, čekejte lidi. Jde tam vidět Elča? Jenom ruku. Se trošku no to stačí. Tak, to nevadí, jo. Od mladšího až
od staršího. Takže Po nejstaršího, takže začíná Týna, protože je nejmladší. Potom jdeš ty, Míša, a potom jdu já. No nic. Tak, jo, ty, sorry. No nic. Počkej. Elčo. Nevadí, že nám nejdeme vidět Tak hrajeme. nikdo. Týna je vidět hodně. Jo. Tyjo, přestaň tyhle, tyjo. Já, kdybyste nevěděli, co má za Snapchat, ten, kdo má, prosím vás, Snapchat, tak ona se jmenuje na tom e.hudčeková, jo? A tady paní Elča se jmenuje taky e.hudčeková. Ne, já se nemenuju Hudčeková, já tam jsem. Tyjo, já teďka ani nevím, hala. 2000, jo, a koukejte, tady je rok 2000. Je to v 2003 rok. Tak šup. Tak Týno, Týno, vybírej. Ne, Týna hrála, ty. Teďka. Tomík. Co tam bylo? To druhý? No. Jo. Týno, ne, já. Bylo to nadějný, hele. Tak, Týno, hraj. Hraj! Si nezabila. Týno, kam spadla ta karta? mám tohodle, Uka? Jo, už zase. vidíte. Jdi proto. A dej do toho jeden ten dumpling, ať to neutíká. Tak do toho dáme mobil. Jo, tak to bude lepší, no. Ještě to zdrhne s mobilama, ne? No a lidi, moje sestřenice natáčet může, ale nemůže prostě... To Chápete? prostě může natáčet, ale je to takový, že blbý, no. Nebudeme vám říkat důvody. No, Takže přesně. musíte si to... Ty buď radši ticho, jo? Ty vymeleš úplnou kravinu zase. Ale, To je to... vypadá, jako byste byli seklí, kámo. ale fakt to je jako pravda, no. Počkej. Můžu to narovnat. Jo. Tak jako, abych tam byla vidět i já. Tak to natáčíš hlavně na sebe. No, takhle bych to nechala, no. Je dobrý. A nebo ještě trošku jako na mě. Tak. A ty tam nejdu vidět já. Já budu muset... Dobrý, tak já to trošku zase posunu. Takhle. Jo. No, ale já budu sedět takhle, to je úplně stačí. Okay, Ten dumpling, jak tam skáče. no nic. No tak. Kdože hraje? Já, viď? Aha. Tak čekej. Ani nikdo. Pepa? Pepík. Ne, já myslím, že byl... Ne, sakra. Ne, dinosaur. Tak. Dinosaur. Týno, hraješ. No lidi, a jinak. Tomík. Ale nestejnej Tomík. Jo, ty hraješ, sorry. Popcorn. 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 Ukazujte to do té kamery, jo. Takhle. A cake. Nic. Dobře, tak teďka já. Pancake. Tak tenhle. A třeba Podle mě tenhle. byl tady. Jo. No. Pancake. Pancake. Cake. Já vím, kam jsem dal toho cake. Tak hraj. Jo, hrajeme Pexeso. Čekej, Týna měla hrát. No, ty dilino. Ani nikdo Tak nemá teďka jenom hraješ ty. Banán. Oh, ten tady byl. šimpanzíní bananíny. Banán. A dál. Sloník. Sloník to Nikdo ještě nevyhrál lidi, jo. Ty kočka. vole, ty. Sorry, já si dám fotku. Za to prostý slovo. Ten dumpling tam skáče, ne? Jump, jump, jump. Týno, hraješ. Hraj. Jo, a jinak víte to video, jak tam je to video, jak uklízím ty křečky. Pamatuje mě to. Má někdo doma křečky? Leon, Týno. No, Týno. Tak teďka já. Ne, ty? Tak hraj. Tady bylo. To bylo někde tady, no. Máš to? Tak to ukáž na kameru. Šikulka. A teď ještě hraju. jednou hraješ. Takže mám 2 a hraju tady nemám, koukejte, co Tak jsem teďka měl. já. Měl jsem bagetu a lízo. Týno, hraješ.
Banán. Ukaž to na kameru. Ukáž Co jsi měla? tohle a tohle. To měla Týna. Ona si totiž moc stydí natáčet, ale na ty její snapy natáčet umí. To se nestydí. Hraješ, Míšo. To někdo tady bylo tohle, že? Mám za to, že tady někde. Zase. Sloníka Pepa. To tady bylo. Tady někde blízko. Nemáš. Jestli někdo poslouchá Sara Rikas, tak musíte se mě přidat. Miluji. Já a koukejte i na kanál Velké Lis, já tam- a jeden a malý, měkký Já tam sice teďka nenatáčím, ale Můžu asi hrát. začnu, no. Míšo, hraješ. Hraješ. Za bageta. Bageta, Pepo, bageta, bageta. Bageta balkonová. Bagetka. Jo a jestli chcete, aby Petr a Nelly, já chci, aby Petr a Nelly měli nejvíc odběratelů, tak je prosím sledujte, tam mají taky dobrý videa. Já nevím, co si vzít, lidi. To bylo někde tady možná? Ne, popcorn. Popcorn vím. Popcorn? Pokorní. Oh, fuj! Co? To je jeden borec ode mě ze školy. Fuj. Já ho nemám ráda. Jaký borec? To je jedno. To má moucha. Oh, Týna má dvojici, ukaž to na kameru. Tak jdeme dál. No jo. Teďka hraješ ty, Míšo. Ne, já? Jo, Týna hraje vlastně znovu. A jo, tak znova. Týno, vem si to. Ne, zrovna. Tak, Banán. tak, A to tam. sova. To bylo někde tady. Neměla, jo, ona měla tohle. Že ona to neukazuje prostě. Takže si to trošku nepamatuje. Tohle. A tohle, čekej. Mora, tohle. Dej si jednu facku. Za co? Za to more. Aha, Já si dám taky. no. To mě zláká. No Týna hraješ. Ty mezi tím můžeš mluvit. No a kdyby se někdo nevěděl, jak jsem začal s natáčením, už to je hodně dlouho, z roku 2024. Už jsem, chtěl jsem s tím začat dřív než v roce 2024, to vám Elča tady potvrdí. Díky mně začal natáčet, mimochodem. Ano, tam mě to naučila a Počkej, hraješ, Míšo. ty jsi mě to naučila a já to pak viděl. Hraješ. Lízátko, tak to tady někde směl. Nemáš. No škoda. Škoda. Sloník. Tak teďka já. Sloník poník. Tohle. No jinak. Pepa se sýrem. Jinak. Zkusím tohle. Co jsem chtěl? Nevím, hele. Napište mě do komentářů, když je zapnu, tak jestli jakoby máte už něco naplánované o víkendu nebo ne. Napište mě to fakt do komentářů a já si je budu prohlížet. A pak vydám video, kdy udělám reakci tady se sestrnicama. To bude Míšo, v hraješ. sobotu. Pozítří. Lízátko, už zase ho máš. Sýr. No a jinak jsme na zahradě, to někdo pozná, akorát, že tady mají takovou garáž, tady. Jinak vám to můžu ukázat. To je na zahradě. Píčo, ale teďka to máš natočený hlavně na vás. DJ si jednu facku. Ježiši. Čus lidi. Se omlouvám, že jsem to stopu. Nevadí. Lolo. Já nevím. Vybila se nám kamera. Milem se nám vypla kamera, protože já jsem chtěl tady to jakoby otočit a něco jsem úplně, Klikl na něco špatného. no právě. Tak. Popcorn zás. Ten tady někde byl, hele, ale už. Máš to? Tak teďka.
Jinak mám křečky, to už jste viděli a já vám tady ukážu něco. Tyhle ty dumplingy, kdo má doma takovýhle s těma kuličkama, tak Ukazovala jsem vám to. Měla jsem mimochodem tohle. Já nevím, jestli jsem to ukazovala. A tohle. hej, Tak, Míšo, můžeš hrát. Ale teda Týno, můžeš hrát. No a já vám něco o těchhle dumplingů vysvětlím. Nemusíš teďka, prosím tě, Míšo, teďka hrajeme, jo? Ty jsou nejlepší tyhle. S tím. Už nesmíje. No, ale Elče to nevadí. Elče to nevadí. Míšo, hraješ. Tak to tam bude. Kočárek. Ten tady někde byl, ale ten byl někde tady, jakoby. Máš to? Kočárek zmrzlina. Ale jsou stejné postavy skoro. Stejný postavy a stejná barva pozadí. Tak, tohle. Yes, kámo, teď už jsem s vámi vyrovnaná. Zavila. No a každý musí mít alespoň... No prostě do té doby, dokud nedohrajem, tak hrajem. Musí mít každý dva. Nebo- A každý musí mít tyhle kartičky takhle dvě. Proč? Aby jsme mohli ukončit tohle. Míšo, hraješ? Jo. Aby jsme pak mohli natáčet něco jiného, nejen tady Texasa. Tak jo. Aby jsme třeba mohli natočit, já nevím, Jízdu na kole. a Wi-Fi. Tu nepotřebujeme, Ale že jo, bychom to natočili tak. No takhle. na tu kameru právě a pak bych přijel k baráku a dal bych to na to. No právě. No tak, teď mě to právě napadlo, ale počkej, já si můžu vzít stativ z domova a dát to sem. Jo lidi, klidně si to stopněte, nebo nemusíte. Jestli chcete, dokoukejte to teďka do konce. Vlastně jdeme ještě hrát do té doby, než do té doby, dokud první člověk nebude mít dvojci, tak budeme natáčet a potom vám natočíme video, jak jezdíme na kolech a nebo takhle prostě. Jo, ale... Zítra. Ne, dneska už já bych ale jela, já asi budu jezdit ale na bruslích. Tak Elča na bruslích, ale já se bojím strašně držet telefon v ruce, takže možná... Tak já to budu natáčet asi. A máš i svůj YouTube. Můžeme všichni natočit na svůj YouTube kanál jízdu. Tak jo. Tak si ale budeš muset sehnat nějaký stoják na mobil. Nebo nějak to vymyslet. Máš kryt? Si to připneš na to, na triko. No vypadne. Nevypadne právě, že to bude držet dobře. Já už to zkoušela. Jo. Jo, bych to mohla taky natočit takhle. Lidi, asi... Dáš mě to taky. Týno, to by to nebudu moc takhle dát, protože ty nemáš kryt na mobil teďka. Já jsem bez krytu vlastně. Ty ho budeš mít až příští vlastně prostě za 14 dní v pátek. Nebo už příští týden možná. No, mně se rozbil kryt, takže nevím kdy, ale neřeknu kdy. Já už asi nechci hrát. Hele, tak já... Tak Míša vyhrál, protože měl první dvojci. A já jako druhá. A já jsem třetí. Tak, Elče. Jo, a jinak vám ukážu tady jejich mobily, jo. Tohle je Týny tady se scénice. A tohle je Elči. Tenkej. Můj kryt. Tenkej. Já mám s Já už pusínkama. vím asi, kde je ten kočárek. Tady. Ne. To je takhle na ozdobu, Míšo. Tenkej. Aha. Mám ho úplně tenkej. Ale mám za to, že tam 2 dvojice chybí, ale ne zrovna ten kočárek. Vidíme? A lidi... Takže vám ještě natočíme tady uklid, mezi mám k tomu něco. No Týno, omluv se, jo. Pardon. No a vlastně já už jsem... Sakra! Nebojím se natáčet, dřív jsem se styděl, protože to mě bylo málo let a koukejte na moje další kanály. Richard Tauchman, Petra Šandová. To je hrozně divný, kámo. A proč? No tak mám 2 kanály. No a lidi, my se tady My si teďka jdeme připravit věci a nový video vyjde za chvíli. Tak ahoj!